velké ranged ability. No a my už se tady vrhneme do prvního duelu, což bude Brawl Ball. Jam grab, pardon. A vidíme už tady konkrétní picky hráčů. Bandit s Max, Kepo s Pam a Kaya s Karlem. Na druhé straně vidíme Pythona na Karlovi taktéž, Renziho na 8-bitovi a Salty na Rickovi, což samozřejmě sebou přináší několik otázek, ale zatím tady vidíme velmi vyrovnaný souboj. Sampy se ujímá vedení 4-2 na Jammy. A nutno podotknout, že tento mod není nijak limitován časem, tudíž dokud hráči nenazbírají potřebný počet Jammů, tak se bude stále hrát dál a dál a dál, dokud jeden z nich nenabere 10 a nepotvrdí v 15-vteřinovém čekání svou výhru. Taky tenhle game mod má taky docela velký potenciál nějakého reverse sweepu, kde vlastně jeden tým může ten druhý odchytit, vzít mu všechny jammy a prakticky otočit během 15 sekund prohranou hru na tu vyhranou. Takže uvidíme, jestli se nám to náhodou nepovede i tady v této hře, přece jenom Sampy jsou papírově výrazně silnější soupeři než Glor. No, nebylo by to poprvé a vidíme, že Sampy se dostávají do vedení 7-5 a taky vidíme, že u Glor všechny jammy nese Renzi na tom 8-bitovi a před chvílí jsme viděli, že se dostal opravdu nízko se svými životy, tíž to by mohl být takový první hřebíček do rakve pro tenhle tým, ale vidíme tu taktikou svázanou hru, kde Python krásně naletěl do backline týmu Sampy a vyústilo to v to, že Kepo padá a novým jam carrierem se tedy stává Bandit, který má momentálně 9 kamínků, ovšem vidíme, že Sampy jsou zatlačeni opravdu až na svůj spawn point a vidíme Pythona, že to tam opět pokrájel, ale otvírá to flank Kájovi. Přece jenom ten Jamkeeper Kepo byl o něco lepší, než právě míde na té max, přece jenom Pam má více životu, má větší potenciál ty jammy udržet. Nicméně tady to byla velká škoda, Bandit se to aspoň pokusil zachránit, nicméně tady Glor mělo už 10 jamů, pokud se nepletu, stejně jako má teďka Sampy. A Sampy si bere ten 11, takže spouští countdown, uvidíme, jestli se povede tady tohleto vyhrát. Nicméně Glor nevypadá, že by se snažil nějak agresivně to zastavit. No a podívej se na to, Kaya zabíjí Renziho, což znamená, že Glor jde na nulu a Sampy teď musí udržet už jenom 3 vteřiny a je to tam, Sampy získávají první hru letošního Samsung Mature Mobile a hned se jim velmi pravděpodobně o něco lépe dýchá. To určitě, byla to poměrně zajímavá hra. Velice, viděli jsme vlastně, že Glor odehráli velice dobrou hru, kdy oni drželi ten střed mapy a spíše zatlačovali Sampy zpět ke jejich spawn pointu. Ovšem ani to jim vlastně nestačilo, protože Sampy vždycky tak přišli a kamínek tady, kamínek tamhle, korunka ke korunce a najednou je z toho vila. V tomhle případě teda první vítězství. Mně se ale víc líbil ten playstyle Gloru, bylo to něco, co by mi bylo blíž, kdybych to hrála já. Už jenom díky tomu, že právě měli jako toho Jamkeepera 8-bita, který mi přijde jako logická volba a přijde mi o něco málo lepší Jamkeeper než Pam. Nicméně jako nakonec to dopadlo trošku jinak. Je tomu tak, uvidíme, jestli nastanou nějaké rošády v sestavách týmu, respektive co se brawlerů týče především, protože možná si Sampy řeknou, ale tak vemem to jako ve fotbale, vítězná sestava se nemění, anebo si řeknou, oni budou očekávat, že vezmeme to stejné, tak je přechytračíme. A teď už je to vlastně jenom ta klasická hra, ne úplně tolik o skillu, ale o tom, kdo koho přechytračí v té pikovací fázi. Přece jenom se zase může stát to, že oba dva týmy budou svoji soupisce věřit natolik, že půjdou zase s těma stejnýma brawlerama a pokusí se to teďka otočit nebo udržet. I to se může stát a odpověď se dozvíme právě teď, kdy tedy vidíme na straně Sampy Bandita na Piper, Kepa na Karlovi a Kaju na Rickovi a na druhé straně je Salty s Brockem, Ramzy s panem robotem. Ano, a se Surgem. A Python s Karlem. Takže z původních sestav zůstaly jenom Karlové a to ještě ne v rukou Kaji, to by bylo velmi poetické, ovšem tady vidíme, že Sampy vybírají jako svého nosiče jamu Bandita s Piper, která už má ready, stejně jako Kepo, svojí superpower. A Sampy se tady dostávají do rychlého vedení, 5-0 na jamy. A vidíme, že naopak, teď jsou to oni, kdo velmi agresivně tlačí na svého protihráče. Tady se Bandit krásně zachránil, fakt opravdu skvěle.
mohl velmi rychle umřít. Přece jenom Piper má poměrně málo životu, ale má docela dobrý escape potenciál toho, že použije super a odskočí se někam pryč, tak přesně jak jsme to viděli právě u Bandita. Bandit si tady vezme další tři gemy, nazbírá jich 8, zatímco Glor má přesně 0, ale teď ale se to málem mohlo otočit. Teda... Tam se to teda roztočilo na plný pecky, jak se říká, a nakonec je tady Kepo na Karlovi, který bude novým nosičem a bude se teď snažit udržet všech 10 gemů, ale vidíme, že tam dostává ty hity, nechybělo moc a je to tak. Nakonec tady se ujímá gemu Bandit a začíná 15 vteřinový countdown opět. Bandit se to tady hodně snažil udržet, nicméně Brok ho nakonec stejně zastavil. Uvidíme, jestli Kepo teďka zvládne konečně udržet, nicméně tady už to nevypadá, že by Glor měl nějakým způsobem šance se na Kepa vůbec dostat, natož tak ho ještě zabít a vzít si jeho gemy. Je to tak, tam bylo velice klíčové, že Sampy zvládli odstranit ze hry dva své protihráče, tudíž oni museli dobíhat přes celou mapu ze spawn pointu a nebyl tam takový burst potenciál na toho poměrně tanky Karla. No a my tady vidíme prvním od dnešního dne, jde do kapsičky Sampy. Přesně tak. To byla poměrně zajímavá hra, ale tak nějak, jak jsme ji čekali, že jo? Je tomu tak. Přeci jen očekáváme od Sampy jistou dominanci, ale tady ten zápas naznačil, především ten první duel, že to možná bude mít jisté slabiny. Přeci jenom nechali se od Glor hodně zatlačit. Jak uvidíte tady teď v našem replayi, nechali se od Glor hodně zatlačit a tady opět si můžeme vychutnat krásný Pythonův play, kdo všem byl následně zastaven Kájou o pouhých asi 500 životů, velmi, velmi málo, no a tady uvidíme ten téměř rozhodující moment, kdy se Bandit snažil ubránil, ale nakonec všechno pobral Kepo a nakonec udržel, co měl. Tak Bandit se v tu situaci už ani nemusel snažit přežít, on už věděl, že jeho teammate to zachrání tak či tak, takže to zahrál velmi dobře tady v tu situaci konkrétní. Je to tak a tady právě se ukazuje ten hráčský potenciál, přeci jen Brawl Stars scéna u nás je poměrně nová, ovšem ve světě už je tato hra poněkud více rozjetá, tudíž hráči třeba už si nenápadně brousí zoubky na to, že by přestoupili z českého rybníčku do nějakého věhlasnějšího týmu. Přeci jen to by měl být asi cíl každého hráče, ukázat se například na světovém šampionátu nebo na nějakém větším světovém turnaji. A první krok to můžou udělat zrovna tady dneska na Samsung mistrovství České republiky v mobilních hrách. No ale kdo bude muset udělat další krok? Tak jsou Sampy Tip Sport. Pokud chtějí opravdu v klidu dohrávat tuto sérii, musí urvat Brawl Ball, bez jakýchkoliv debat. To určitě, Brawl Ball je pro spoustu našich hráčů oblíbený game mod, právě protože je poměrně jednoduchý, poměrně lehce se dá na něm nafarmit nějaká ta trofej, nějaký ten ladder a je poměrně i rychlý. Uvidíme rychlý Brawl Ball, protože většinou na měsíčních finále nebyly úplně tak rychlé. Hráči si na to velmi rádi dávají pozor, aby nedostali gol hned. Mm-hmm. Často jsme přeci jen viděli, že vypršel dvouminutový základní hrací čas, že jsme do overtimeu, kdy jsou všechny překážky na mapě srovnané a máme tak jenom prázdné fotbalové hřiště. Tak tady se můžete podívat, jaké duely nás čekají ve všech třech kolech skupiny A. Samozřejmě z každého kola vám přineseme jeden vybraný zápas. Teď je to Sampy versus Glor. V druhém kole necháme to zatím ještě zahalené překvapením, ať se mají naši fanoušci na co těšit. Neprozradíme, přesně tak, nevyměknem. A hráči se nám tu tedy chystají na ten Brawl Ball. No Alex, je nějaký brawler, kterého bys ty osobně ráda viděla, bez ohledu na to, jestli je dobrý, špatný, tlustý, tenký? Já bych ráda viděla Mortise. Protože přece jenom Mortis je poměrně mechanicky náročná postava a říkám to skoro po každý a já bych ráda viděla konečně někoho na turnaji, kdo ho opravdu zahraje dobře a ukáže nám, jak se to má dělat. Měli jsme tady takové případy, ale chci, aby to bylo i na večeru. Já jsem zrovna chtěl doplnit, že jsme Mortise měli šanci vidět na last callu, ale tam ten výkon byl takový, jak to říct? Lehce nadprůměrný, ale neměl takový vliv na hru, jak jsme očekávali, přece jenom, jak jsi zmiňovala, je to jeden z nejtěžších hrdinů na zahrání a zahrát ho opravdu dobře, tak si troufnou jenom ti nejlepší, ale
kde jinde? Kde jinde než dnes, než tady? A kde jinde než dneska? Bychom a kde jinde než na Pro Bowl? Jo, je to tak? Je to tak? My už se můžeme pustit do hry a vidíme, že čas už nám tiká a sestavy týmů jsou stejné. Je tam Max, je tam Brock a je tam i Karl. A je tam i Karl, který ničí soupeře. Zatím se nám hráči jen poukují. Není tam žádná větší ofenzíva ani z jedné strany. Nicméně Glor teďka vypadá, že se mírně pokoušelo pušnout, což se nakonec stalo osudným jednomu z hráčů Glor. A Sampy už je tady skoro s míčem u své brány. No, tohle Sampy... je velmi nebezpečná situace pro Sampy. Pokud by se tady Glor zbavilo jednoho z hráčů Sampy, tak už by mohlo konečně dojít k té bráně. Je to tak, ale Sampy se tady drží velice, velice srdnatě. Přeci jenom mapa na jejich straně je už trochu více poničená než na straně druhé. A teď jsme viděli trade 2-1, kdy tady zbývá poslední hráč Sampy, to je Kaya. Musí přežít, než se zrodí jeho spoluhráči, a to se taky stává. Bandit tam zabil jednoho ze soupeřů, Kaya teď bere míč, ale takticky si počká, až se dehýluje. Jenom ho lehce překopne přes polovinu a Sampy tady teď budou vyčkávat na to, aby se mohli dostat. Tedy Lemur krásně zničil celou bránu a Kaya se tak mohl pokusit dát Glor gol. Nicméně to se nepovedlo. Bandit se o to pokouší znovu a těsně se mu povedlo ten gol. Je to gol tak urva. Těsně k tyčce a Sampy dle očekávání dostávají se tady do vedení, ale jak jsme viděli, Glor, tenhle mod mají velmi dobře natrénovaný. Nejspíše věděli, že by tady právě mohli urvat ty cenné body a přeci jen když se nedostanete přes tenhle mod, tak dostat se k těm dalším už je zase o něco těžší, že jo? Přesně tak, tohle je zrovna důležitá hra pro oba týmy a Salty tady krásně s Pythonem vyčistili kompletně celý tým Sampy a povedlo se jim dát gol? Především vyčistili překážky před jejich brankou, jak vidíme i na druhé straně. Ovšem to už za pár vteřin bude naprosto irelevantní, neboť jak jsme říkali, půjdeme tady do minutového overtimeu, ve kterém by se mělo rozhodnout, ovšem pokud se nerozhodne, uvidíme remízu a uvidíme znovu duel za stavu 0-0. A zatím je to tady tvrdý boj o střed hřiště. Renzi vyřešil Bandita a teď se Glor vrhají do útoku, je tam střela a Salty převrátil tenhle zápas. Viděli jsme tady gol Suprem, velmi dobře propočítaný gol Suprem, takže dobrá práce. Je to tak na milimetry k tyčce, za to by se nemusel stydět kdejaký profesionální fotbalista, přece jenom, co my víme, třeba kluci někdo z nich jako holduje kopané a díky tomu třeba vyniká v tomhle modu, ale to už jsou pouhé spekulace, to se třeba dozvíme na konci zápasu v rozhovoru. Myslíš, že jim to mohlo pomoct, jo? Takovéhle tréninky z reálného života. Já věřím, že jakoukoliv výhodu můžeš nějakým způsobem získat, tak ji chceš získat. To je asi pravda. Férovou výhodu samozřejmě. Myslíš si, že se nějakým způsobem změní sestavy týmu momentálně? Dovolím si tvrdit, že ne. Dovolím si udělat tuhle odvážnou predikci. Ale dovolím si tvrdit, že ne, jelikož sestavy byly velmi dobře vyvážené a viděli jsme vlastně velmi vyrovnaný zápas. Přeci jenom nebýt toho overtimeu, jak teď uvidíte v replay, tak věřil bych možná i tomu, že to Sampy vyhraje. A tady vidíme Banditův první gól, zatímco tady uvidíme tedy ten kontr ze strany Glor a tohle si opravdu vychutnejte. Tady došlo ke krásnému vyčištění celého týmu a Salty do prázdné brány. No a teď už jenom ta poslední trefa samozřejmě, kdy opět vidíme, že na levé straně zemře Bandit, což otevře tuto stranu hřiště Renzimu, no a Salty nezaváhal, natáhl na sebe Káju, aby tak vytvořil prostor, do kterého může vystřelit, a nezaváhal.
Takže to byla opravdu krásná hra, jak jsme už řekli. Myslíme si, že se asi nebude úplně měnit sestava týmu. Přece jenom tady tato sestava byla prakticky mirror. Viděli jsme, že opravdu funguje. Uvidíme, možná jeden z týmů se rozhodne udělat nějaký jako překvapivý, nějakou překvapivou výměnu. Koho byste rád viděl? Já bych tam ráda viděla toho Mortise a budu to říkat pořád, já tam chci vidět Mortise, takže... Já osobně bych si dovolil tvrdit, že bychom mohli vidět Rózu. Přeci jen její super jí dá tu možnost, že získá větší rezistence, bude dostávat méně damage. Tudíž prostě veme míč, naštráduje si to prostředkem před bránu a zkusí to tam dotlačit. Jak nejlíp bude umět, ale samozřejmě je to jen a pouze na hráčích. Oni sami nejlíp vědí, jak je důležitý první duel tohoto mistrovství a jak moc je může potom psychicky rozhodit nebo naopak nabudit výsledek tohoto zápasu. Přeci jen kdo by chtěl otvírat takhle důležitý turnaj prohrou 0-3. To asi nikdo, ale díky tomu, jak máme udělané skupiny, je dost pravděpodobné, že nějaké ty prohry 0-3 uvidíme a velmi brzo v turnaji. Je tomu tak, ale teď už se pojďme věnovat druhé hře. Brawl vzhůru do toho. A vidíme tady, Glor ponechali svou sestavu a Sampy taktéž. Tudíž, měli jsme pravdu. Máš vždycky pravdu. Ale prosím tebe. Nicméně uvidíme, jestli tento duel bude mít stejný kluby. Už přišly ze strany Glor poměrně solidní pouky a díky tomu se právě Ramzy teďka dostává s míčem na bránu. No a to bylo hodně rychlý. To bylo velice rychlé, tady je potřeba vyzdvihnout skvělou práci Glor. Tohle bylo skvěle mechanicky zahrané, kluci očividně měli plán, jak se chtějí k brance dostat a ten plán provedli naprosto bezchybně. Teď už jenom stačí ho jednou zopakovat. Člověk by si řekl nic velkého, ale zopakuj to proti Sampy. Tady se tým Sampy pokoušel o něco podobného, ale nakonec zůstali 2-2, už neměli takovou výhodu, jako si předtím vybudovalo Glor, takže míč pořád zůstává na středu, pořád se nemáme kam dostat a uvidíme tady další chvíli poukování, která snad bude úspěšnější pro jednu ze stran. No a tady už máme zničenou branku. A Kyle se podařilo dát gol po tom, co zabil Soltyho. Ovšem velice krásný. Na tuhle akci se velice rád podívám z replay, protože tam se stalo v velmi krátkém časovém horizontu opravdu hodně akce. Takže to si potom určitě rozebereme. Ale pojďme zpátky do naší oblíbené hry Poukované. Poukované? Mhm. Renzi se tady zase pokouší něco udělat týmu Sampy a chvíli se mu to dařilo, ale vyústilo to v to, že tým Sampy momentálně má OK, teď už má dva hráče, kteří se znovu narodila. Python takticky odehrává míč do pravého rohu. Tady kdyby se to Glor povedlo udělat o sekundu dřív tato akce, mohli dát krásný gol do prázdní brány. Je to tak, tady trošičku, ale opravdu malinko selhali v timingu. Vidíme tady trade hráč za hráče a opět pokračujeme v poukování. Kaja zatlačený až do vlastní branky, teď padá, ale Lemur se stihl vrátit, aby odbránil, co je potřeba. No ale vidíme tady, že Glor v tomhle módu jsou o něco silnější, aspoň dle mého soudu. Vypadá to tak, tady se snažil tým Glor dát pomocí Supru, a to konkrétně jejich Karel se pokoušel dát gol, tedy Ramzy. Nicméně se to úplně nepodařilo. Dostáváme se tady na střed a půjdeme do overtimeu. No a Sampy se tady povedlo skvěle dostat se z těch kleští, do kterých je Glor svírali. A teď opět, jako v prvním zápase, minuta na to, aby se rozhodlo. Tady bude v podstatě záležet na každé malé chybičce. Jakmile jeden z brawlerů padne, znamená to pro tým, který bude ve vyšším počtu, teď musíme jít dopředu, teď musíme využít to, že jich je o jednoho méně. A to se to tady dělají Glor, ale... Trvalo to příliš dlouho. Příliš dlouho, tak. Bylo to dost dlouho na to, aby se Bandit vrátil do hry a získal zase výhodu týmu Sampy. A tady to vypadá, že možná budeme mít tie, pokud někdo rychle něco neudělá. Je to možné, vidíme, že Lemur je teď opravdu nízko, ale těsně tam nedoletěla ta Saltyho raketa. Salty se teď pokouší čistit vyčištění, dva hráči z týmu Sampy, posledních 10 vteřin a je to tam, Glor získává tenhle mod na svou stranu. A srovnávají tak skóre celého zápasu na 1-1. Krása. Tohle jsme úplně nečekali. Nicméně Glor tady opravdu předvedlo, že tenhle ten game mode jim jde a jde jim evidentně o dost líp než Sampy. Ale přece jen je to, o čem jsme mluvili v úvodu.
Kdo jiný než Glor má trápit ty favority? Kdo v téhle skupině by mohl být ten, kdo tam divoce zamíchá kartami, pak je rozdá, řekne vyber si jednu, ty si vybereš čtvrtý místo a jedeš domů. Podíváme se tady ještě na replay z téhleté úžasné hry. Tady je konkrétně ten gol od Glor, kdy Glor se povedlo vyčistit vlastně dva hráče a Remzi potom šel dát gol prakticky do prázdné brány. A tady tohle je ta akce, na kterou jsem se těšil, protože Kája si tady v podstatě přihrál míč dopředu. Ještě ho stihl jednou popostrčit, mezi tím hodit svůj útok, vyčistit toho soupeře, co tam byl. A tady musím smeknout klobouk, kdybych nějaký měl. Skvělá práce od Káje, ale ultimátně Glor ovládli tenhle game mod. A my tak máme jistotu, že už v prvním zápase uvidíme Bounty. Já bych ještě chtěla něco říct tady k tomu gólu. Protože podle mě v tu chvíli, kdy Glor dostal od Sampy gól, ani netušilo, že ho dostalo. Právě díky tomu, jakým způsobem jako tam ten Brok umřel. Je to tak, byl to takový v podstatě blitzkrieg na tu branku, že oni se rozhodli tak, teď to zkusíme, teď se do toho pustíme, bum, a zvládli to. No a jak jsem zmiňoval, další bounty na mapě Excel. Je to nová mapa, tu jsme neviděli ani na Last Callu, neviděli jsme ji ani nikdy předtím, protože byla do hry přidána. A bude to její taková premiéra. Možná to bude pro hráče i jejich první turnajová premiéra, kdy si tuto mapu zahrajou. Uvidíme, jak jim to půjde. Ta mapa je opravdu jako velmi specifická a tak specifické na ní nejspíš budou i ty piky. Je to tak přeci jen díky designu té mapy, kde máte vždy jednu zítku, za ní jedno křovíčko a pak čtvereček volného místa, tak přeci jenom tam opravdu chcete hrát velmi specificky, abyste se připravili a obehráli právě tyhle ty všechny možnosti. Jednou z cest samozřejmě je prostě vzít všechno, co je na té mapě a zničit to. Na to můžeš použít brolery, jako je třeba Frank, je třeba Brock, Piper a tak dál. Je to tak, takže určitě někoho z nich můžeme očekávat. Já osobně bych samozřejmě byl rád za Franka. To naopak, toho budu já dneska tlačit všude, jako ty budeš tlačit Mortise, já budu tlačit Franka, dokud prostě ho neuvidím zahranýho, tak to řeknu před každým zápasem, chci vidět Franka. Takže to dneska uslyšíme celý den, dobře? No, stejně jako tvýho Mortise. A nebo druhá možnost, kterou můžeš tady odehrát, je, že budeš hrát rovery, že prostě budeš ignorovat, že tam ta zeď je a budeš si před ní něco házet. To je samozřejmě druhá možnost a to by nabízelo i dobrou možnost vyzounit soupeře. Ale teď už tady uvidíme, jak to tady bude. Kája na Karlovi, Bandit na Sproutovi, Kepo na Tykovi, proti ním Python Max, Salty jako Brok a na obou stranách je tady stejný Tyk, který je v rukou Renziho. Tady to vypadá, že Glor se rozhodlo hrát podle obou dvou našich taktik. Mít nějakého trouvera a mít možnost zničit zdi. Mhm. V podstatě, když zkombinuješ dvě dobré taktiky, tak to pořád bude. Tak je to nejlepší taktika? Jo. Dobře. Fusion. A Sampy se teda rozhodlo hrát dva trouvery a Karla, který je vlastně prakticky shooter. Je to tak přeci jen ten tím, že pokud se ta mapa trochu otevře, tak může pomocí svého hozeného krumpáče velmi dobře vytyčit tu linii, kterou nesmí soupeřící hráč projít, bez toho, aniž by utržil nějaké poškození. Takže to je samozřejmě jistou výhodou v módu, kde je hlavním cílem nezemřít. Přesně tak, hráči se nám teda tady zatím budou poukovat, zatím má mírnou výhodu Sampy, která má vlastně jednu hvězdu, ale tenhle ten game mod je vlastně o tom, že se celou dobu jenom hráči poukují. A až většinou na konci se to rozjede do nějaké agresivnější činnosti, kdy vlastně hráči teprve získají hvězdičky. Nicméně tady Glor se rozhodlo to trošku popřít, zabil jednoho z hráčů týmu Sampy a dostávají navrch ještě jednu hvězdičku nad Sampy. Je tomu tak, ale Sampy stále díky tomu, že sebrali tu středovou hvězdu, která je tam na začátku každého zápasu takový free for all pro oba týmy, tak teď jim stačí zabít jakéhokoliv hráče, nemusí cílit na Saltyho, který teď na sobě nese tři hvězdy. A tudíž je trošku cennější kořistí a vidíme, že Kája na pravé straně řeší Pythona. No ale tady Kepo jde dopředu se svojí ultimátkou, ta je zastavena a tady musí Glor hrát extrémně agresivně, potřebují zabít toho Káju, ale nestane se to, nahnali ho do rohu, jak nejvíce to šlo. V průběhu tam ještě někde padl hráč Glor,
Tudíž Sampy Tip Sport získávají první mapu v tomto módu na svou stranu. A vidíme, že nová mapa, stará mapa předvádí stále solidní výkony. Kaja tam byl v jednu chvíli hrozně na hraně s tím Karlem, právě protože se vydal za nepřátelským týmem a tak nějak zapomněl, že nepřátelský tým tam má taky hráče, kteří by mu mohli dávat damage. Takže chvíli tam opravdu zbývalo jenom pár HP, které ho dělili od toho předat šanci na výhru nepřátelskému týmu. Nicméně nakonec se mu to povedlo ubránit, zvládlo ještě zabít nepřátelé a vrátit se zpátky domů bez jediné smrti. To byl poměrně úctyhodný výkon. Je to tak, přeci jen Kaja, který se k Sampy připojil až později v sezóně, tak svým skillem rozhodně. Zatím to vypadá, že do sestavy velmi dobře zapadl. Ale nenechme se jako nabejtit, že by to všechno bylo takhle růžový. Přece jenom nejen my, ale jistě i diváci doma u Twitche nebo televizních obrazovek chceme vidět nějaký to drama, chceme vidět ty pořádný playe prostě, ze kterých si... A chceme vidět replay. A Franka. Tady uvidíme replay toho prvního killu, který tam tedy dával Brock. No a tady uvidíme tu naháněnou Kaji. Vidíme, že Bandit tady skvěle svým sproutem zatlačil do rohu dva hráče. No a tam už to Kepo ukončil na saltym. A tady vidíme ten poslední pětivteřinový push. Renzi a Piton se tam vydali dopředu, ale nestihli dohnat Kaju, který se 700 hitpointy byl velice těsně nad hranicí smrti, ale zvládl ujet. Povedlo se mu to. Tak skrý, co si myslíš, že uvidíme dál teďka? Já si dovolím tvrdit, že od Sampy uvidíme změnu sestavy. Nevím proč, ale je to takový ten jako pocit. Přece jenom přišlo mi, že většinu toho zápasu, než se jim podařilo zatlačit Renziho se saltym do rohu a získat na nich ty potřebné hvězdy, tak přeci jenom do té doby mi přišlo, že mají ze hry trochu více glor. A přeci jenom nechceš pouštět soupeře do takovýchhle velkých akcí. To je vždycky jaké ošemetné. To je pravda, že glor vlastně většinu té hry mělo navrh, ale všichni víme, že u Bounty to nic neznamená. Většina jakoby hráčů tady vždycky hrála i na last callu, i na měsíčních finále hrála, takže do poslední chvíle si vlastně nevěděl, kdo vyhraje a bylo ti jedno, kdo měl navrh. Možná se o to hráči pokouší i tady a já tady konečně vidím svého Martise. Já jsem šťastná. A já jsem bohužel špatně prediknul, že Sampy změní. Sampy nezměnilo, ale Glor ano. Vidíme tam Bula, vidíme tam tvého milovaného Mortise a vidíme tam Poka s jeho Star Park skinem. A vidíme zároveň i to, že Glor vzali pro sebe tu první hvězdu, která by nepadl žádný kill, tak samozřejmě rozhodne tento zápas. Co jsme taky viděli. Výsledek souběžně hraného zápasu. Která z těch sestav si myslí, že má větší šanci na úspěch? Já bych jako reálně v tuhle chvíli už řekla, že je to ta Glor sestava právě díky tomu Mortisovi. Pokud ho Salty zahraje dobře, tak může dělat přesně to, co teďka dělá. Jednoduše napoukovat tým Sampy a zbytek jeho hráčů v týmu to vlastně dodělá. Přesně tak, jak teďka říkám, tak se i děje. Kluci nám to předvádějí. Je to tak a pokud by se vrátil s nějakými šrámy ze svých loupežných výprav, tak je tam vždycky ten Poko, který mu svojí super obnoví nějaké to zdraví. Tudíž tím pádem Mortis může jít uloupit pár hvězdičků a říct Poko, prosím tě, lékárničku, jo? Abych mohl jít znova. Teďka nejsem jistá, ale podle mě má Python i tu superpower díky, která vlastně může healovat i svým útokem. Teď to bylo vidět, ale co tady bylo vidět je srovnání, protože Kaja s Kepem, dokonce otočení, kdy je tady Team Glor poslán do tříhvězdičkového deficitu. A tím pádem je Kepo cíl číslo jedna, ale tady velmi agresivní play od Mortise, který nevychází a teď je tam 5 hvězdiček rozdíl na posledních 15 vteřin. Uvidíme, jak to dopadne, ale tady přichází Kajův kill na Pitona a tady zdá se býti vyřešeno, pokud ovšem tady Mortis by nedohnal Kaju, což nedohnal. No, nedá se svítit, Sampy jdou do vedení 2-1 na zápasy. Pořád to můžou Glor otočit. Věříš jim? Věřím tomu, že srovnají na 2-2. Věříš tomu? Věřím tomu. Takže uvidíme kompletní B5. Jo. Dobře. Co lepšího si přát? Tak se pojďme podívat, jaký game teda uvidíme teď. Teď uvidíme heist. Budeme se dobývat do trezoru. Přesně tak. Něco jako
ve starých gangsterkách. Mafie, elegantní obleky, Tommy Angelo. Jo? Na to je přesně on, čo? Na heistu většinou vídáme buď brawlery, kteří jsou schopni dát hodně damage najednou, nebo jsou schopni ničit zdi, protože většina heist map má před sebou nějakou ochranu proti tomu, aby se hráči jednoduše dostali na trezor. Takže záleží, jakou mapu uvidíme teď konkrétně a jaké brawlery si kluci vyberou. Co si myslíš, že je takový jako univerzální pick, který bychom mohli vidět právě? Já si dovolím tvrdit. Ještě se podíváme teda na replay z Excel mapy. Tak až potom si dovolím tvrdit. Až potom si dovolíš tvrdit? Ano, ale dovolím si tvrdit, že uvidíme minimálně stejně dobrou hru, jako jsme viděli na Excelu, tudíž excelentní. Myslíš, že to tak bude? Věřím tomu, pevně tomu věřím. Jako Lex, víš, jak já to mám s těma příběhama ve hře. Tady je konkrétně ten moment, kdy Glor byli zatlačeni úplně do rohu a prakticky nemohli nic dělat. Ze všech stran na ně šla damage, do toho jim tam Tyk ještě hodil svůj super. Tady prakticky Glor už se nemohli ubránit. To byl ten moment, který rozhodl celý tento zápas a kde jistě teď v hlavách hráčů Glor běží. Nemohli jsme to zahrát trošičku líp. O vteřinku, o dvě dřív tam vystartovat, nebo i o tu desetinu. Přece jenom potom už museli hrát velice agresivně a Sampy dovedli tuhle jejich agresivitu trestat velmi ukázněnou hrou. Vlastně viděli jsme pouze smrt hráčů dvou týmu Sampy, kde si potom ty hvězdičky vzali zpátky, jako by se nechumelilo. Tak a my už se teďka teda můžeme zaměřit na ten heist. Já jsem se tě ptala, co si myslíš, že je takový jako univerzální pick, který bychom mohli vidět. Já osobně na heistu často vídám nebo hrávám Daryla. Takže se smotám do sudu, projedu si jednou, dvakrát, třikrát kolem trezoru a je mi krásně. Soupeřu u trezoru už není krásně. Na Darylově nejlepší to, že vlastně u většiny brawlerů musíš dávat nějakým způsobem damage, aby se ti nabíjela super, u Daryla to tak není. Takže Daryl vlastně ve chvíli, kdy vyjde ze spavnu, tak se může sníkovat někde bokem, dostat se až k trezoru a prakticky už to super má nabitou a může ji využít. Tak a my si teďka uvidíme, co se teda hráči rozhodli picknout. Je tady Brock, to je poměrně logický pick na heist, je tady Max, je tady Pam. A co má teda druhá strana Skerry? Vidíme tam Colette. Vidíme tam Broka a vidíme tam, teď se přiznám, že nemůžu dohledat toho třetího, Safra Porte, ale byla to Pam. Pravděpodobně. Vidíme teda poprvé Colette, to je nový brawler, nejnovější, kterého uvidíme na celém turnaji, tím, že Ember, připomínám, má ban. A vidíme tady, že Sampy se dostávají do poměrně dobrého tlaku, ale to teď zastavuje Majo. A Glor se tady velmi, velmi dobře brání. Brock ovšem tam dobře nahitoval tu Colette. A tady můžou Sampy přejít do ofenzívy, když se jim podaří odstranit toho Brocka na středu. To se jim daří, zároveň odstraní Pam na levé straně, takže teď je to ofenzíva, jak nejvíc můžou do trezoru. A vidíme jeho sestřelení na nějakých 65%. Tady se Sampy povedlo opravdu jako neuvěřitelný push. Takhle velký si jako úplně nepamatuju, že bychom viděli často. A vidíme, že se tady nadechují k dalšímu možnému puši. Kdy Glor se sice srdnatě brání, ale je otázka, jak dlouho jim to může vydržet. Jejich trezor na 52%. No a oni už tu mají necelou minutu na to, aby nějakým způsobem dali tak velký damage, jak to jenom jde. Nicméně tady si Sampy pořád drží vedení. Glor se jako ani nemůže dostat pořádně na ten trezor, protože pokaždé, když se tam někdo pokusí nějakým způsobem dostat, tak Sampy spustí nějakou svoji ofenzívu a dá ještě více damage do trezoru Glor. Takže tady už to vypadá poměrně na jednu stranou hru pro tým Sampy. No počkej, nenechme se zmást, teď jsou Sampy přece jenom trošku zatlačení do defenzívy a tady přichází chvíle Glor, teď musí do toho trezoru nabušit, co nejvíc damage to dá, je to 60 proti 30, zároveň tam je nějaký backdoor útok, který na ten trezor Glor, který nevidíme,
53 pro Sampy, 22 pro Glor a tak to skončí. Sampy jsou jednu hru od výhry první mečero série. Já jsem si teda ani nestihla všimnout, kdo ze Sampy se tam sníknul dozadu a kdo ze Sampy dělal ten backdoor. Nevím, jestli si tím zcela to zvládlo postřehnout. Nejsem si tím zcela jistý, ale je naprosto zřejmé, že se to dozvíme od našeho skvělého replay guye. Určitě, počkáme si na replay, nicméně pojďme si to ještě rozebrat trošku víc dopodrobna. Ta hra byla vlastně většinou času poměrně jednostranná pro Sampy. Sampy se tam povedl jeden úžasný push, potom to víceméně drželi. Mm-hmm. Nicméně Glor se až na konci povedlo udělat nějakou ofenzívu, dostat se na ten trezor Sampy, dávat nějakou damage, ale tam v tu chvíli se stala ta situace, kdy někdo ze Sampy obešel a dával damage do jejich trezoru. A než si toho Glor vlastně všimlo, tak uplynul zase nějaký čas a přece jenom Sampy už s tou výhodou, kterou mělo předtím, už prakticky mělo jasnou výhru. No a pojďme se tady mrknout na to, jak se vyvíjel tenhle zápas. Tady vidíme tady začátek toho prvního puše Sampy, kde tam byla smrt dvou brawlerů a udělený zhruba 40 damage do trezoru. Vidíme, minuta a půl v tu chvíli zbývala dokonce. Tudíž Sampy se velmi brzy dostali do vedení. A tady si myslím, že to bude ten Brock, který tam nenápadně sneaky týky. Je to Kája. Je to Kája. A jak jsem tohle hráče chválil, tak v tom budu asi muset pokračovat. Tady nestačilo ani to všechno, co na trezor vrhli Glor ve svém snažení a nakonec za to tedy zaplatili svými brawlerskými životy. No a dali tak Sampy možnost nějakým způsobem mít teď dva matchpointy. Přesně tak, my se budeme podívat na další hru, opět heist. A co tady vidíme za picky? Máme tady Pam, máme tady Brocka, Max a na straně Glor. Vidíme Brocka, Karla. Pam a Karla. No tak to bude zajímavé, vidíme už tak nějakou rozdanou damage na trezoru. 7% mínus na trezoru Sampy, 16% mínus na trezoru Glor, ale opět vidíme, že Sampy, někdo by řekl, hra svázaná taktikou. Ovšem tak to musí být, pokud chcete vyhrát. A zároveň Brock na levé straně se mu podařilo přes Pam dostat se k trezoru a k nějakému dalšímu damage. Takže Sampy tu zvyšují své vedení a teď mají na zbývající minutu jednoduchý cíl vydržet. Sampy si tady krásně hraje ty svoje tři linie, když se jim náhodou podaří odstranit někoho z týmu Glor, tak si dají trošku damage do trezoru, jako třeba teďka Kaja tam použil celou super a díky tomu získává neuvěřitelnou výhodu. Je to tak, vidíme, že tady Sampy téměř k ničemu Glor nepouštějí, protože oni by hrozně moc chtěli protlačit nejspíš tím středem svou ofenzívu, ale tady skvěle už dá super od Pam, aby právě pokryla damage, co se tam snažil rozdat salty na svém Karlovi. Ten teď padá, no a dostáváme se do poslední půl minutky zápasu a před Glory tady téměř nadlidský úkol, ale pokud ho zvládnou, tak budou psát naprosto vynikající příběh. Tady by se Glor musel do nich pustit opravdu hodně agresivně, o což se teda Pam a Karl z Glor pokusili. Nicméně úplně to nevyšlo, přece jenom Kaja dává trošku víc damage. A tady už to vypadá opět na výhru Sampy. Je to tak, Glor se sice podařilo těsně před koncem vyčistit celý soupeřící tým, ale jak už tady potvrzuje grafika, Sampy Tipsport se stávají vítězem prvního streamovaného zápasu na letošním Samsung mistrovství České republiky v mobilních hrách a vévodí tak skupině A. Teď vlastně o skóre na druhém místě za Saska Brute, které v ostrým zápase zvládly porazit Online Vision Gaming 3-0. Ještě řekněme dominantnějším výsledkem, ale nemůžeme vědět, jak vypadal obraz hry. Já bych se ještě vrátila k té hře, kterou jsme teďka viděli. Sampy a Glor. Mm-hmm. Ta poslední hra, kterou jsme viděli, prakticky nebyla nějak moc ničím zajímavá. Celou dobu jsme viděli, že Sampy jenom poukuje a snaží se poukovat víc. A tím prakticky vyhráli. Neviděli jsme tam žádnou extrémní ofenzívu, neviděli jsme tam žádnou extrémní snahu o výhru. Prakticky jenom trpělivý gameplay. Taktický trpělivý gameplay.
No a jak jsem říkal, přece jenom Sampy jsou asi jeden z těch týmů, kteří dovedou svázat svůj gamestyle taktikou. Ale nejenom, že ho dovedou svázat, oni se té taktiky dovedou i držet. Přece jenom častokrát v takovýchhle zápasech hraje roli psychika. Pokud ti ujede něco z taktiky, kterou jste si naplánovali, nebo pokud se to začne nějakým způsobem hroutit, tak hráči musí ukázat opravdu velkou mentální odolnost, aby prostě nepodlehli tomu tlaku. Ale mentální odolnost a taktika je přesně to, co čekáš u nejlepšího týmu, který jsme tady za celý rok měli. Je to tak? A... pojďme se podívat na replay z této hry. Vidíme tady situaci, kdy se Sampy povede smazat, doslova smazat hnedka dva hráče Glor a ještě dát poměrně solidní damage do jejich trezoru. Je tomu tak a následně tady vidíme, že vlastně Glor byli zatlačeni úplně na svůj spawn point a od Sampy to vypadalo jako téměř s minimální snahou. Jakkoliv ofenzivně to může vůči Glor vyznít, tak snad si to kluci nebudou brát příliš osobně. Ale tahle poslední hra byla ukázkou toho, jak by se měl učebnicově hrát tenhle mod. Získat střed, piknout jednoho, dva soupeře, dát damage do trezoru a stáhnout se, abych mohl opět získat ten střed. Opět piknout jednoho, dva soupeře a tak dál, až než vyprší časový limit a já vyhraju. Celkově celá tato v uvozovkách BO5, neviděli jsme celou BO5, ale celá tato série, kterou jsme viděli, byla poměrně dobře zahraná z obou dvou stran. Ale je pravda, že Sampy těmi zkušenostmi a taktikou přece jenom převyšuje Glor. Ale stejně si myslím, že Glor má na to, aby se dostalo ze skupiny a má i na to, aby se třeba potkali někde. Je to tak, rozhodně uvidíme jejich postup ze skupiny, to můžeme tvrdit přímo teď a tady. No a pak už to bude jen na nich, jelikož velmi pravděpodobně, vzhledem k tomu, že by museli porazit každého i Sampy, aby byli na prvním místě, tak velmi pravděpodobně uvidíme jejich postup právě do toho čtvrtfinálového kola, kde se utkají s týmem ze skupiny B, na kterou se podíváme až později dnes. A čtvrtfinále by zvládnout měli, dovolím si tvrdit, že herní kvality na to teď v tom prvním zápase ukázali. Musí je tedy udržet další minimálně dva zápasy, aby to bylo čtvrtfinále. Minimálně tři zápasy, aby to bylo semíčko. Herní kvality opravdu mají. Nicméně mi teďka trošku přijde, že zapomínáš na to, že fakt hráli proti nejlepším, které na té scéně máme. A byl to opravdu jako skvělý výkon na to, když porovnáš zkušenosti Sampy a zkušenosti Glor. Musím s tebou jedině souhlasit. Jsi v skutku moudrá a nelze tak popírat, že o Glor asi ještě dnes na streamu uslyšíme. Přeci jenom mohou ještě promluvit do tohoto turnaje. A milí diváci, máme pro vás dnes nachystanou jednu novinku. Kdo k vám promluví, tak bude jeden z hráčů vítězného týmu Sampy Tipsport. Momentálně pracujeme na telemostu do jejich gaming houseu, abychom se dozvěděli něco o jejich taktikách a dejme tomu i přípravě a tak dále. Nicméně, na to si ještě chviličku počkáme, přece jen oslavit vítězství je důležité. Tuto radost nemůžeme hráčům rozhodně odepřít. No a sice se možná zdá, že Sampy ledově klidně řeknou 3-1, jdem dál. Ale podle mě, ať z jakékoliv výhry musí být ta radost neskutečná. A my už teď, telemost je dostaven a my se tak můžeme pobavit s hráčem vítězného týmu o tom, jaké to bylo. Vítej mezi námi. Zdravím. Chtěl jsem se zeptat, jaké byly pocity tvoje a pocity týmu z prvního zápasu na Samsung mistrovství České republiky v mobilních hrách. Přeci jen na prvním zápase hodně záleží, takže měli jste nějaký týmový pokřik před zápasem, nebo jste si řekli, že budete hrát svou hru a zvládnete to? Tak týmový pokřik jsme neměli, ale určitě před prvním zápasem jsme se chvilku stresovali, že přece jenom než se do toho člověk dostane a rozehraje, tak to chvilku trvá. No ale pak, jak jsme vyhráli ten Jam Grab, tak už jsme si byli jistí, že to, co umíme, tak předvedeme a ukážeme se nejlepším světlem. Báli jste se nějakým způsobem právě Glor? Vy jste papírově nejsilnější tým, který tady máme, takže mě by zajímalo, jestli jste se báli i některých z těch slabších týmů. Opřejmě každý soupeř je hrozbou, ono přece jenom v této hře to není jenom o tom, jak člověk umí hrát, ale tady o tom, jaké vezme kombo a tím, že jsme moc s těma českýma týmama neskremovali, tak jsme nevěděli, co moc budou brát, takže ono to bylo takový jako krok do černého. No.
Když jste teda neskrimovali s českými týmy, jak jste se připravovali na tento turnaj? My většinou skrimujeme se zahraničními týmy. Asi je moc neznáte, ono ti hráči nehrajou vůbec jako nějaké SL, ty jsou spíš zatím lokální turnaje. Dobře, dobře. A já bych si na závěr ještě dovolil otázku, je v turnaji nějaký tým, o kterém by si dovolil tvrdit, že ohrozí vaše šance na vítězství? No tak já jsem se nejvíc bál Glor, protože přece jenom ty kluci tu hru hrají dlouho a dobře. A pak se bojím asi nejvíc Esuby, no. Ale tam to je takový napůl, že oni to mají hodně podle toho, jak se vyspívám. Dobře, dobře. Takže já ti ještě jednou gratuluji k výhře k prvním zápase. V prvním zápase popřál bych ti hodně štěstí do dalších duelů. Budeme se těšit po nějaké další hře, třeba znovu naslyšenou. Dobře, děkuju. Naschledanou. Tak to byl první zápas letošního Samsung Matcher v mobilních hrách. No a nám už teď zbývá jenom zabalit tenhle zápas. Přichystat se na ten další, kde Lexinku po mé levici vystřídá Pepis, který už se velice, velice těší na možnost si zase zakomentovat domácí Brawl Stars. Takže přátelé, nikam nechoďte, dáme si kratičkou pauzu na nadechnutí, vydechnutí, přípravu dalšího zápasu. Budeme se na vás těšit za pár minut.